tohle to máme mít snídaní připravenou, to jsme si objednali na 8:30, tak je tady pěkný bordel teda. A nic to připravený není, no. Nikdo, to je taky nevýhoda. No, máme další problém. Tady bez recepční nejde vyjet. Odsaď. Takže snídaně nebude, že prej nemá peníze na snídaní. Tady jdem k Tyšině, vědu nějakou kostelíka. Taky pěkná kaplička. Zdravá Souťa. Takhle tady vypadají Tyšinovy podchody. Celý zmalovaný, smradlavý podchcanek. Tady nějaká cukrárna, tak si dám dortíček nějaký. Zasuťa. Jsem s sebou, tak jsem dostal takhle pěknou krabičku. A ještě to odtrhnu. Tak to mám takhle dortíček. Ne, to ochutnám. Jdeme ulicí, jsme došli k nějaký bazaru. Tak se tady jdeme podívat. No, co tady takhle mají? Je zase jejich elektrika, jak to tady, jak to táhlí stromy v tom, jo. Jak to tady vypadá. Máme zrovna, je to koncert, se neopravuje na tom sloupu. Jo, takhle, tady bude elektrika všude, kam se člověk podívá. Jo, tamhle je splečílená taky. Jo, všude. Jmenuji se Kriková, jdem na autobus číslo 2, který nás tam doveze. Takhle jdem do Kriková. Autobuse, každým je průvodčí, jak to mám nazvat. No, takhle vypraj, vždycky mají žlutý mikiny, většinou zatím, co jsme jeli. A přijde a když se zaplatí. Taková tato vytunější, tam mají terminál, s tím jenom cash brala, když jsme jeli z letiště. Větší. Stouči? Kriková? No. Málo. 4,5, aha. Jo. Takhle to vypadá. Tamhle zastavuje autobus. Takhle to tady vypadá. A jde se tamhle tím směrem. Tady do Vinařství. Tak jsme tady. Tak jsme dorazili do Vinařství. Takhle to tady vypadá na vstupu. Mám se počkat a je přes 2 hodiny. Prohlídka až ve 2 hodiny a ještě jenom ruská. Takže 2 hodiny tady bude muset jen tak koukat po vejrech. A nebo sednout tamhle v hospodě a... Tady jsme trochu v jiném levelu. Tady ve Vinařství. Tady ty ceny.
Jasně, ale tady je pro turisty dělaný, takže proto tady nějak nabídka je dobrá. A je tu všichni všude hrozně krásný jídeláky, co se mi tu líbí. Všude člověk, kde vleze, má to krásně s obrázkama, cenama, všechno krásný. Tady je vjezd do Krikrový. My se sem vlezli, že máme čas. Nikdo se tady nevšiml, rád nej nás nějak kašle. Chodíte to? No když tam nebudete, tak jo. Jo. Čekáme na prohlídku. Jsme vlezli do areálu a možná jsme to prošli sami, tak u nás se nikdo neví. Při nás tady nějak nikdo neřeší, chodíme po areálu. Tak to tady vypadá záchod. Tak to ještě není tak hrozný, jo. Ale ten strop nemá chybu. A na zdraví. Na zdraví. Na rok, na rok. Na návštěvu vynaslí. Tak mi přinesli jídlo. Vypadá to zajímavě. Vůbec je to vlastně jejich držková nějaká, no. No má je držková polívka jejich. Je zajímavá omáčka. Čová, smetaná dobrá. A to nemám nějaký ochucovadla na tomu ještě mi dali. Tohle je nějaký... To je nějaký volej s koprem. Tohle bude nějaká smetana. A tohle bude asi nějaká paprička. Na kam napáč? Pálivá paprička. No, tak hned to ochutíme. Tam asi nasypu všechno a pak to s ním. Bude určitě bude dobrý. Dám tam tady papričky určitě pálivý. Dám tam tady nevím jestli všechno. Tady trochu oleje nějakýho. Tady dáme trošku smetánky. Tak. Zamícháme. A ochutnáme. Její držkovou polívku. Tady tam jsou moje držky. Máme fazolky. Je to dobrý, super. Je to tady hezký. Tak jo. Tak na stranu. Tady je dokonce číšník a rozumí i česky. Takhle tady vypadají toalety. Je to zajímavý, ale je to pěkný. No jo, jedem tady s klepama, jejich vozem. Jdeme do kina s nějakou historii. Super. Tady máme ochutnávku nějakou. Co nám tomu řekne v ruštině? Vino. Co je to? Искушение, наслаждение, животворящая влага, кровь богов. Или, может быть, образ жизни, честь культур, бытия. Вино – одно из первых творений человечества, самый благородный и загадочный напиток. В бутылке вина содержится больше философии, чем в любой книге, утверждал Луипас. Мы тогда возили туристы. Вы видели нашу книгу, про это мы с вами еще поговорим. Это два слова из русского языка, которые обозначают два... Такое, тут зрае вино. Да, вот там очень шумно, поэтому я вам здесь расскажу, что происходит. Возвращаясь, мы будем проходить рецепт, и вот это увидите. Значит, бутылки вставляют горлышком вниз, сами жидкость, которая называется... Проезжаем склепы, в нашем электромобилу, тогда тут вот туристы. Пойдем на дальше место, там нас, знаете, наши круги. Тут мои
takové malé muzeum vína. My jsme se bavili s paní průvodkyní a vlastně se ptala, odkud jsme přiletěli a tak dále. A vlastně říkala, že Moldavci nevědí za celý život to, co my za týden nebyli schopni prolíst už, jakoby, jo. Taky zajímavý poznatek, že byla překvapená, kde se všude byli, jsme všechno už viděli. Еще не все фотографии, но даже на этих фотографиях вы уверенно знаете многие лица. И я лично хотела бы покупать бутылки и хранят их у нас, оплачивая годовую аренду в зависимости уже от количества бутылок в партии. То есть каждый из вас, если вы захотите, вы можете стать владельцем коллекции. Ваше имя тоже мы так выставим. Это Эммануэля Боросова. Патриарха Кирилла, Московского Россия, Руси, принцесса Маргарета, румынские ключи. Tady mají degustační ty místnosti pro ty papaláše nebo nějaký významnější návštěvy. Ještě jeden ključový zál, už je v tradičním stíle. Dá. Tak otvárujeme si. Já jsme si tady koupili flašku vína a zprasíme ji cestou na autobus, protože to nemůžeme nikde tahat. Si trajem do jiného státu a tam nikdo nás nepustí, budeme mít nějaký alkohol u sebe. Nám naúčtovali jenom cenu vína, víno 120, nám naúčtovali 180. Tam došel domluvit, že to je jako nová cena. A jako bonus jsem teda domluvil, že nám dali zadarmo tady 3 skleničky vína. Takže jsme spokojení. A už nám dali nové ceníky všechny, aby jsme měli všichni nové ceníky. Si koupil Mama Ligu opět, vypadalo to hezky. Tak zkusím Mama Ligu po druhý, mám k tomu nějakou jinou přílohu. A Liga po druhý, a relativně dobrá. Tady jsem tomu dostal míchaný vajíčka a jiný druh sejra. Míchal smetanu, smíchal jsem to. A musím říct, že celkem ta Mama Liga je dobrá, týhletý kombinát, co jsem dostal dneska. Tady si kluci dávají do tlamy. Není to moc tekutý vevnitř. Až možná ve prostřed. Tak tady je můj zrtíček. Tak se do toho pustíme. Tak, ukážeme vám aplikaci na autobus v Kišiněvu, která funguje úplně skvěle. Kam chcete jet? Teď jsme tady ve vinařství. Ukáže nám to cestu pěkně. Jaký zastávce jedeme, z jaký zastávky, jednou pojedeme a kam máme jít a kolik nám to odjede. Takže vylezeme z hospody, půjdeme na autobus, 910 metrů, dojdeme a jdem. Takže tady dáme na prasáka hlavinku. Ano. Starhoň, alkoholik. No. Pochutáme tady, jsme si teda koupili v tom krámě. Červený. To je teplý, ty vole, ale jo. A dobrý to je. Já to... Takže si máme na autobus. Zastavil nám naštěstí a jeden zpátky do Kišiněva, no. Máme tady lavinku, tu dopijem, 2-5 minut počítám tímhle tempem. A hodinu pojedeme do Kišiněva. Tady autobus, který má vlastní průvodčí, která chodí a vybírá jízdní. Ty autobusy až na výjimky vypadají relativně moderně jako u nás. Až... Tady máme dominantu Kišiněva, vítězný oblouk. Teď vysuneme ještě tamhle z další dominantě, tamhle dozadu. Takhle, je v park,
A to je takhle to hezký. A i takhle jsou teď člověk parkem, lavičky, občas takhle stáneček. A se nebudu, já to si dáme tady zase. No jo, tak jsem tady. No jo, tak objevujem noční tišině. Je půl noc, tady je paradox, že tady všechno zavírá hrozně brzo. V centru je mekáč zavřel v 10, potraviny v 10. A tady najít po 10. hodině otevřenou hospodu nebo restauraci je docela nadlidský úkon. Jo, teď jsme si tady našli nějakou, že máme otevřeno do jedný, tak to jdeme vyzkoušet. Protože tady fakt všechno zavírá hrozně brzo. Jo. Já jsme teda trochu mimo centrum už, ale v tom centrum jsme byli půl hodinou ještě všechno zavřený prostě. Tady lidi vysedávají v parkách na lavičkách, byť jsou tyhle teploty, tak tam asi nevíc frčí v parku lavičky a takový stánky, kde podávají kafe a taky věci jenom. Tam je všechno narváno. V centru nekoupíte skoro nic, jakoby. Zajímavosti fungují lékárny tady. Lékárny ty jedou furt. Další zajímavostí je, že tady stačí prostě jít po ulici. Jedno co jede si, autobus, trolejbus, jedno úplně co. Stačí mávno, vám zastaví kdekoliv. Mávnete, zastaví, nalezete a za dvě jdete kamkoliv. Když se spletete, vezete do druhého, jdete dalším. Já už zkazoval. Má zavříno, jo? Aha, tak jsme sem dorazili. U nás mává, že ne, jako no. Takže jdeme dál, no. Tady nám už jíst nedaj, no. Takže pokračujeme dál. Na to, že je 9 ráno, tak tady jsem lezil do nějakou grilu a mají tady úplně kompletní jídla, všechno. Zajímavost. U nás není vidět, aby jaké ráno v 9 už měli úplně všechno. Jo. Tady mají už veškeré jídla. Okay. Jo. Je tady hodně tržnic. Jak člověk uhne do nějaké vedlejší uličky, ty hlavní třídy, tak všude jsou tady krámky různý. Kolikrát to prodávají jen tak na dece. Na silnice to mají naházený a jedou. Levodní záchodky, to jsou první, které vidíme. Jinak tady záchody moc nejsou, tady jsou i hospody bez záchodu. Tady takhle dodávky, ty jsou většinou starý, z Německa dovezený. Každý má ceduly, kam jede. A prostě až se naplní, tak odjede. Takže tady jaký člověk jde, vybírá si podle nápisu směr, kam potřebuje. Tady těch mašrutek je fakt hromada. To je úplně do nekonečná, vedou až dozadu furt. Jo, tady to je fakt nekonečný, co těch dodávek tady je na různý směry. Tak nás poslali sem, že musíme jít na druhý plác nějaký, když jsem teda spolu Bendery. Takže jdeme sem, dál. A teda spolu Bendery. Jo, to je zase další plác plnej. Teda spolu Bendery, no. Trojovat? No. Na mašině 50 lén, jo? Jo. Tak vypadá, že už nás tady přeberou. Inku se musí koupit tiket. Jo. Nám dají tiket. A jdeme zpátky v mašurce a ukážeme a nás veze. Tady prodávají věci. Tady je český socialismus. Tady je všude azbuka už. Tady prodává ryby, ty jo, ukáž. No, ryby, to je vlastně. Co? Foto. Thank you.
je vroupanej teda, on se o něj nestarají. Jo, a všude budujou tady. Záchody, potřebuji na záchod. Tady je pisoár. A klasika, díra do země. Ale jo, tyhle jsou čistý. Jsme na vlakovém nádraží a tady stojí takováhle krása vedle. Tak, tady máme budovu vlakového nádraží. Tady máme Puškina. Si poraděj při dělání značek. Tu jsou na sloupech tyhle ty značky. Zatím jsme nepřišli na to, co to znamená. Takový krásy se tady i vyskytují. Tohle je náměstí. Tady se prvé spíš buduje. Tady vidět, že s internetem to moc asi nebude žádný sláva. Ani nám jedou v roamingu, internet nejde. Tady všude takhle jsou desky s různýma nabídkama. Tady je nějaký dům kultury. Tady mají takhle fontánu. Jinak tady v tom centrum jako ani nic není. Ani zajímavého, tady centrum není nic vlastně. Jediné, co tady je, tak to jsou ruský pomníky různý. Nic jiného tady snad pomalu ani není. V celém městě. Nějakému opuštěnému Luna Parku. Tady je všechno, jak to tady skončilo před x rokama, tak to tady je, ale už nějakou dobu to evidentně nefunguje nic, jo. Jinak to byl takový pěkný Luna Parčík, kdysi, je to už asi hodně let. Je to jedině, že nerozkrat mi je divný, že to je takhle zavřený. Ta smětna naše tak něco jiného než Lenina. Tady tak jezdí pěkný autobusy. Tu se podívám na silnici. Tady je ještě nějaký pomník zatím. Tady dokonce je plamen. Tady máme název města, uvítací. Tady jsou hranice. Vlastně, kdo přijede za Dněpr, tak je vlastně zpátky v Moldavsku. Takže tady jsou celníci. Takhle tamhle. Tady jsou správný stroje. Jo. Je to proti sluníčku, nebude to moc vidět. My jdeme tam dozadu, tam je nějaká pevnost. Protože jsme tady jediný široko daleko. Tady nikde není ani živý duše. Jo. Zvláštní přijít. Někam, kde není ani noha. A chodí tady jedinej. Tady je hrad a tam zatím kouká taková pěkná panoramata. Tak tady je mučírna. Muzeum tortury. Pěkný, já tomu to by jsem sedět nechtěl. Tady. Tady máme pěkný katapult. Thank you.
Tak, naše ubytování. Tady máme kuchyňku. Jo, celkem slušná. Proti tomu předchozímu, ten nebyla dudy. Tady máme pokojík. Takže tady takhle máme dva pokoje. Jeden pokoj. Druhý pokoj. A tady máme takhle koupelnu. Tady normálně by šlo zvonit. Tady mají ty provazy. Tady normálně šlapat. Tak, jsme se ubytovali. A jdeme si prodloužit víza. Protože nám je 12 hodin. Takže teď máme ubytování zaplacení a jdeme se prodloužit do zítra. Tak se pokoušíme prodloužit vízum. A nějak se nám to nedaří. Jo, taková kartička, to je vízum. Tak jsme tady našli teďka místo, že tam to prodlouží. A vlastně nám bylo řečeno, že tady dneska jinou není. Že máme přijít zítra po 9. Takže vlastně vízum nám skončí dneska o půlnoci. A aspoň, že to asi nebudem, no. To vypadá zajímavě, tohle z toho mají mění barvy, jak se tady jde. To je pěkný, takhle, tady chodník měnící barvy. Jo, má to tady své kouzlo. Našli jsme market, dá se koupit ještě něco na večer, tak jsme na suchu. Po 10 hodině všechno vypne a je to tady úplně mrtvý, vypadá to úplně jinak. Žádná fontána, žádná hudba, vůbec nic. Před chvíli to vypadalo ještě úplně jinak. Tady máme hotel. Nemohli jsme to najít, že ten vstup je takový zvláštní, žádná cedule, nic. A plechový dveře. Tady je náš nákup na večer, aby jsme nebyli na suchu. Je to za nějakých 205, takže na naše asi nějakých 280 korun. No je vidět, že jsme českým socialismu. I vývrtka z východu nevydržela druhou flašku a rozpadla se. Flaška. Chceš to podržet nějak? Ne. A zkus to takhle vytáhnout. A operace flaška se povedla. Ukaž to. Tohle je náš hotel, kde jsme spali. V noci teda nikde nápis nebyl vidět vůbec nic. Takhle hezky tady vypadají skoro všechny baráky. Moc neudržovaný. A všude jsou ulítlí na tyhle ty kytky. Ty jsou úplně všude, kam tady člověk jde. Prodávají to tady. Všude po městě, tady jsou takhle výzdoby, různé dekorace z těchto kytek. Zalejvá kytičky, paní. Stejné místo jako včera, ale přes den, to je nic moc. Nic tady nehraje, ani jo, fontána, prosím, fontána, takže to má své kouzlo zatmy. Jdeme dát snídaní. A ještě našli něco, co vyberem. Takže tady. Zrasuťa. Nesli mi to, vypadá to úplně jinak teda, než na tom obrázku bylo. Ale
ochutnáme to, no. Hm? A jo, pokud jde. Tady jsou taky pěkný zastávky. A tady je hrozně pěkně schovaný automat na kafe. Tak tady je městská pláž. A takhle se tady vidět výhled na město. Dobrá, ta portrét je možná ještě hezčí. Já se takhle tady... Tak. A tohle to je prezidentský palác. Tak tohle to je prezidentský palác. Ochutná jenom, jak to chutná tohle? Je to 30. Jo. Это 20. Это 20. А почем такой? 30. Все возьму. Колик? 9 рублей. 9, йо? Йо. Сын так уйдя до храму, тари. Да, свеча. Na to, že jsem v jednu ulici vedle centra, tak to vypadá o dost hůř už tady, jo. Je tady celkem dost těch parků, různých dětských hřišť, ale je taky divný, že si v tom jo nehraje. Žádná maminka, žádný děti, všechno to je prázdný. Na to jsou 2 hodiny, svítí sluníčko, ve městě takovýhle hřiště pěkný a ani noha na něm. Tady jedna maminka, to je na první dneska. Tady v parku dokonce ruský kolo. Pečka, za 10 rublů jsme si zaplatili ruský kolo. Tak se podíváte za mnou, tak jsem tady vejšce pěkně. Tak. Vezmeme z parku. Jo, a je tady tohle z toho, jo. Jako výstup. Těch panelách vypadají fakt hrozně. Tenhle je zavařený. Jo, to mají všechno, nedostanu se. To je všechno zamčený na kot. Tady je ta zvonkohra. A tady vedle
hned naproti. Takhle tady visí prádlo hned. Jdu se podívat tady Kišiněvu na nějakou tržnici. To je fakt ohromná tržnice, tady neprojedu, to spíš jen tak lehce vezmu. Protože jinak bych tady mohl chodit o půl dne. To je tak ohromný komplex, kde jsou všude ty stánky, že... Co tady mají? Jdu se podívat, co mi mohl koupit holčičkám. Bych ho sem mohl přivíst. Se jdu podívat, jestli mě něco zaujme. Tady když vlezu, tady je asi zelenina sama zase. Tady mají. Tady práčky. A dneska jsme zase v hospodě tady. Máme tady teďka ukrajinský boršť. Spojím se s ním tady. A ty hospodě tady jsem úplně jediný, protože přední část je kuřácká, my jsme nekuřácký. A jsme tady úplně jediný v celý hospodě. Máme tady vlastního barmana a jsme tady úplně jediný. Tady se kusit spolu, až mají bouly za ušima. Jdem se zase spát. Já mám tady nějaký salát takovej. Cezar salát. S krevetama. Cezar salát. Kluci si dali nějaký steak hovězí. A úsec spolu. Taková realita z Moldavska. Dnes seženete tady slaný bramburky. V každém kraji mají plno chutí, příchutí. Ale prostě slaný tady neseženete. Tak dneska pokračujeme. A dneska ho někdo zkažíme, jsme si koupili flašku každej. Máme krám hned vedle, tak je možný tam budeme ještě jednou. Taky klidně. Tak kluci, tak čau. Na poslední den. Zítra Aurum. Posledního zítra odlížíme. Odlítáme, pokoušíme Moldavu.